Dámy a pánové, vítám vás u tohoto dalšího videa. A dneska je to video tady Fall Guys, dneska tu máme další část, jdeme na to. Solo play a let's go. Uvidíme, jak to dneska půjde. Dneska byste chtěli tohle video ještě co nejrychleji se střídat, upravit, vydat co nejdřív, ať to máte co nejrychleji na YouTube. A ještě vám jenom děkuji moc za vaši podporu. Úžasnou, kterou mi dáváte, moc si vás vážím. A ještě jednou díky, každopádně tu další epizoda. Další náš Fall Guys. Teďka záleží, jestli se dostanu do finále nebo ne. Pokud ne, tak v dalším díle, anebo na streamu, když tak z toho budu i streamovat, takže můj Twitch. Máte popisu pod videem. Pokud se vám toto video bude líbit, tak dejte tak několik palců nahoru a pro další část hry Fall Guys. Já to se budu snažit sázet co nejrychleji i se stříhávat. Pokud se nekválnu, tak nevím, ale mohl bych to zvládnout. Tady myslím, že ten slis by mohl být v celku v pohodě. Takže si myslím, že budeme všichni happy, pokud toho dám já, tak budu happy i já. Samozřejmě pomeranče tady se sáziou, ale mohl bych to snad zvládnout, se kválnout, no. Tady jsem si myslím minule nekválnul. Si pamatuju, že jsem se tady nekválnul, no. Možná, jo, tuhle mapu jsem hrál, si pamatuju. Tady. No, tady jsem si myslím nekválnul, no. A teďka by to nějak mohlo jít. GG. Yes. Qualified, výborně. Tri top tumble. OK, s tím nemám problém. Můj to, že máte v popise pod videem, odkaz na hru, taky máte v popise pod videem, ano. Tu vám tam taky hodím, že Fall Guys je teďka free to play. To vlastně bylo, myslím, už dávno, bylo to předtím za peníze, jsem si hru kupoval, ale nakonec Epic Games se rozhodl přes tyhle ty, dobrý, nice. Tak, tady to skoč, paráda. Nebacha na ty žáby tady, budeme v pohodě. Tak, v pohodě, v klidu, jo. Tak, válečky, dobrý, cajk, tak ne cajk, dobrý. Tak, já se pokusím tady vyvarovat těm rychle, tak, pojď, ty vogo, ale běž, běž, to si děláš srandu, ne? Really, nigga? Dobrý, no, tak první eliminate, to jsem nečekal. Dáme ještě jednu hru teda, zase kámo, to už je po druhý, co tohle mám. Jestli to nedám na po druhý, tak nevím, kámo, toto. To jsem ani nečekal, že to budu mít po druhý, tak teď jako uvidíme, jestli to zvládnu. Skoro náhod, tyjo, to jsem fakt nečekal, že to budu mít po druhý. Že půjdu tudy mám, protože jako přes ty kladiva fakt nehodlám jít, jako to fakt ne. Přes ty kladiva, takže to si zkrátím takhle. Tak, easy. Úplně easy. Bum. Ah. Bum. Tak, tady slideneme. V pohodě. Tak, no, dobře, do vody slideneme, nevadí. Tak. Já si říkám, k čemu jsou tady ty skokánky, kámo. Tak. V pohodě. Se kválnu teď. Teď to půjde. Teď se kválnu. Let's go. Tak. A jsme tam. Je, konečně už jsem se kválnul. No, hurá. Na podruhy, jak se říká, to jde vždycky. Magic. Dobrý, no, tak ten banánek úplně se probugoval skrz texturu, to je velice kvalitní práce. Jinak vám ještě moc děkuji za podporu, kterou mi dáváte a ještě jednou díky i u Fall Guys samozřejmě, protože chci už dneska ten win. To říkám skoro pořád i na streamu, vlastně se to nestane, tak to prčis, no tak toto taky úplně ne, ale naštěstí to vychytal, tohle taky, no tak tohle bylo docela těsný. Tady teď úplně nevím, já, nice. Dobrý, tak tady ty koule, to mě moc nějak nepřekvapuje. Tak, do prčic, kámo, yes. A zvládneš to dojít do cíle? Ty vogo, to si dělá. Kámo, no tak ale. No tak to jsme v prdeli. Dobrý, takže druhá šance, bohužel. Dobrý, takže už do třetice všeho dobrýho. Já prostě neprodu přes to druhý kolo nikdy, kámo. Nice.
Kdybych se tam nezasekl přes ty dveře, tak bych to možná zvládnul. Je to paráda, dobře. Ty dvě hry jakože jste teďka jako neviděli právě, jo. Okay. Jakože jste neviděli. Tak tady nějaký ježek Sonic. Jo, ten byl taky myslím v item shopu jednou, no. Jsem mezi posledníma. Do prčic. Ale není moc jakože dobrý úplně. Foko. No tak tyjo, kdybych nedal tohle, tak už mě fakt hrábne, tyjo. No jistě. Tak další minihra Skyline Stumble, OK, s tím nemám problém. Tak, tohle to video jako se pokusím nějak sestříhat v rychlosti a ještě bych chtěl streamovat s Fall Guys. No, jakože jsem poslední. Cože? Věš? Pane bože. Co tady mácháš? No. Ty vogo, já to zase nedám. No, já to zase nedám. No tak. No tak. Uf, ty vogo. No, tak tohle bylo těsně normálně, až se mě seřeli půlky. Tady vás nesmí odfouknout ten větrák, jinak jste v háji. No jasně, co říkám. Musíte prostě běžet a nezaseknout se jak Forrest Gump, jo? Tak. Ty vole, co to meleš, ty vole? Run from the fun. Tak děkujeme, teďka musíme prostě běžet. Mhm. Hlavně prosím tě nevyleď. A bude to v pohodě. Dobrý. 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 Nice. Tak tohle bylo rychlý. Jsem nečekal, že to takhle zvládnu na poprvý teda. To je dokonce balon, tak to je docela... To jsou myslím tady ty levely, jsou myslím výtvory komunity, takže to je... Ne úplně od vývojářů, ale od komunity. Což se mi docela líbí, že můžete takhle vytvořit mapu a pak ji vložit rovnou do hry, to se mi fakt líbí. Prčit z koule tady. Dobrý, no to není moc dobrý. A v finále je prosím pěkně kde? Jaj. Tam já jsem poslední. Čelka Mája tady. Kde je finále? No tak dobrý, pojď. Tak já jdu. Prosím. Probůh. Yes. Dobrý. Jsme tam všichni. No a finále. Jo, tak s ocáskem. To jsem tady se myslím jednou zvítězil. Takže buď zvítězím, anebo ne. No tak to jsme v prdeli. Je to tak půl na půl. Buď někomu prostě ukradnu ocás, budu běhat, anebo prostě prohraju. Tady je otázka toho, jestli vyhrajete nebo ne. Hello, kyťácka, kyťáška, si chytnu kyťa, no nic radši. Tak vodcem. No díky. Děkuju. Děkuji za ocas. Dobrý, jenom tady včelka Mája, ostatní jsou AFK, takže to bych mohl zvládnout. Prosím tu výhru, prosím. Já se modlím. Prosím. A je, no oni jak se tady čekali, tak už jdou po mně. 49 sekund, no jasně. Oni si úplně čekali na tu příležitost. Oni si úplně čekali na to, ty vole. Mám ocas? Tak určitě. Teď jenom ho udržet. Do prčic. Yes! Ne! Kámo. 9, 8 sekund. Včelko Májo. Kdo vyhrál? Ne, no tak nic. Eliminated, ale jako pěkná hra musím říct, každopádně. Pro dnešní vlogas video by to bohatě stačilo. Já doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, budu muset zapalit nahoru odběr zvoneček a u dalšího Fall Guys videjka zase ahoj.